Zdravíčko. Se omlouvám, že se mi v těch bydlích tak úplně jako odráží to světlo, ale já prostě nevím, jak jinak to udělat, takže teďka budu vypadat jako úplně nějaký vole charakter ze Cyberpunku. Whatever. Dneska bych vám ráda ukázala sketchbook tour tohohle krásného sketchbooku. Je to takový spíš struggle book, protože tenhle sketchbook vytrval dokončit asi 2 roky, jelikož začátek je léto 2024. S tím, že ani nejsou prostě pomalované všechny strany z obou stran, že prostě jedna je pomalovaná a druhá vlastně ne, tohle je propitý z druhé strany. Obal toho sketchbooku tak jsem si polepila samolepkama, jakoby, který teďka prodávám. Jsou to moje úplně první samolepky, které jsem vyrobila. Tohle je moje logo. Z druhé strany taky. Tohle jsou vlastně samolepky z kolekce Fantasy Ladies, kde prostě kreslím ženský portréty v takovém komiksovém stylu, I guess. Vždycky se snažím vystihnout tu fantasy rasu, jak nejlíp můžu v tom jednotlivém portrétu. A tady je ten jahůdkový palcát, tak to je zase z kolekce Deadly Sweet Strawberry Pack a to je takový balíček jahůdkových samolepek ve stejném vibu jako tady tenhle krásný palcát. Tak jdeme na první stránku. Tady mám napsaný ten začátek léta 24 a tady ta stránka je asi moje nejoblíbenější. On vlastně tady ten sketchbook tak byl takový struggle book, protože když jsem ho začínala, nebo tak nějak byla v průběhu toho začátku kreslení toho sketchbooku, tak jsem se stěhovala do vlastního bytu úplně sama, hledala jsem si novou práci a prostě hodně se během tohohle sketchbooku děl ten život. Že já jsem vlastně už nechodila do školy, měla jsem prostě najednou víc starostí a neměla jsem tolik času prostě malovat a zároveň vůbec přemýšlet nad tím, že bych něco malovala a byla jsem celkem vyhořelá, protože jsem často chodívala domů po práci a malovala jsem třeba od 3 do 9 a pak zase a prostě jsem neuměla odpočívat. Takže proto je tenhle sketchbook takový struggle book a proto mám tuhle stránku hrozně ráda, protože mi přijde, že hodně jakoby se tady vyjadřuju. Jakoby z hloubi duše. To vlastně bylo inspirovaný sluníčkem, ale já jako miluju oči, takže jsem prostě spojila tady sluníčko s očima a začala jsem vídat takový arty. Ten art se skládal z toho, že prostě byly to spíš jako line arty, že to byly spíš jenom jako linky a já jsem na tohle nebyla jako zvyklá. Já jsem nikdy moc nekreslila jenom takhle linky, jenom takhle jako spirálky. Takže jsem si říkala, že si to chci vyzkoušet a tak vznikly tady ty sluneční očička. To kreslení tady tohodle, tak jsem měla v hlavě The universe is always watching, což jsem slyšela někdy v nějakém videu. Představ si, že vždycky, když něco děláš, tak se na tebe dívá tvoje higher self a podle toho ty potom jednáš. A tohle jsem měla teda v hlavě, když jsem to malovala. Takže se na to hrozně těším, až tady tenhle design jako posunu dál a udělám z toho actually něco hmotného. Tady jde vidět, jak mám pomalovanou prostě jenom tu přední stranu a ne tu zadní, protože ono to hodně propíjí. A taky kdybych malovala na obě dvě strany, tak to dokončím snad za 4 roky, takže ono je to celkem dobře. Tady jsem se snažila pokračovat v tom, co jsem dělala na předchozí stránce. To oko se mi tady jako mega líbí, ale nejsem úplně spokojená s těmi paprskama, tady s tímhle, je to takový moc... Nevím, jako by vypadá to, že to má být geometrický, ale moc to geometrický není. Vlastně strašně se mi líbí tady to stínování za tím sluncem. Jako vidím v tom ten potenciál, je to taková ta sketch, která ještě potřebuje prostě doladit a potřebuje se dostat do toho finálního konce. Tady jsem se snažila dostat do svých 14 let. Já jsem prostě milovala kozly a já jsem chtěla namalovat chtěla jsem namalovat satanistického kozla v mém stylu. Jako, teď se na to dívám, vypadá to celkem cool. Já jsem to jako hodně neměla ráda, tady tu sketch, ale teď se na to dívám a vypadá to celkem dobře. A je to tak skoro se všema sketchama. Já prostě se dívám na tu sketch a říkám si, to je strašně hnusný, prostě mi se to nelíbí a pak se na to podívám za nějakou dobu a říkám si, hej, to nevypadá vůbec špatně. Stínování těch rohů, to jsem mega zabila. To se mi mega povedlo. Ale tohle je jedna z těch věcí, kdy jsem vlastně malovala, vůbec jsem nevěděla, co dělám a prostě jsem jenom nechala tu ruku
jít. Občas to vyjde, občas ne. Tady se to propilo. Tady mám nějaký kytičky. To sem vůbec nepatří, ale to nevadí. Já ten sketchbook používám i na lisování kytek. Nicméně, tady jsem si chtěla namalovat takzvaně Gravity Falls Stickers Ideas. Tohle je celkem cool design, i když vůbec nic to jsem jakoby nedodělala. Snažila jsem se nakreslit byla, jakoby I fucking love that actually. Hrozně se mi líbí to pozadí za ním, to duhový. A i jak je takovej glitchy, on má takový jako glitchy ruce. A jako vlastně teď, když se na to dělám, tak se mi to strašně líbí. Vím, v tom to je potenciál zase. Nicméně nějak jsem to nedodělala, protože jsem prostě nevěděla, jak to udělat tak, aby to bylo v mém stylu a abych zároveň nekopírovala úplně ten design. Dneska bych to asi už zvládla. Teď prostě mám tu inspirační vlnu, ale teď mi to nešlo, takže ta stránka skončila takhle. A tady se dostáváme k mému jahůdkovému palcátu, jehož samolepku jste mohli vidět tady na obalu tohohle sketchbooku. A tady mě hitla inspirace konečně, jako pořádně. Jsem jednou umývala nádobí, přemýšlela jsem nad palcátama, protože já miluju palcáty a zbraně. A říkala jsem si, jak cool by bylo prostě namalovat jahůdkový palcát, protože je to tak absurdní věc, že to prostě nemůže fungovat, chápeš? Prostě prakticky to vůbec nemůže fungovat, ale vypadá to prostě hrozně pěkně na papíře a je to prostě cute, je to taková holčičí zbraň and I love it. A jsem na tohle hrozně pyšná, jakože ten nápad, úplně strašně se mi to líbí. A vznikl z toho vlastně celý jahůdkový set. Myslím si, že tady mám ještě nějaký... Yes. Tohle byly moje návrhy na ty samolepky. Vlastně to je taková jahůdková dýka. Tady mám takovou deadly jahodu a tohle je tripy jahoda. Já jsem chtěla začít dělat projekt víl ze zvonilky a chtěla jsem nakreslit každou tu vílu ve svém stylu. A já jsem měla vždycky nejradši vídu, což je ta víla fialová, co ovládá vítr. Jako chtěla jsem navrhnout prostě oblečení podle sebe, jak by se mi líbila. Já jsem chtěla dát zvonáče, sešněrovaný takhle prostě šňůrka, má tady takovou sukni na ní. Takový korzetový topík, jakoby s ramenama, s takovýma bosy ramenama prostě, aby vypadalo, že tomu prostě rozumí, aby dává takový dominantní vibe, protože ona takovej vibe celkem dává. Takže to jsem tady chtěla zandat. Jo, a tady je její portrét. Takže tak, no. A nikdy jsem to nedodělala, ale ráda bych udělala všechny ty víly. Mám na Pinterestu nástěnku, nebo jako board, na který mám prostě vibe každý té víly a musím se k tomu nějak dostat, no. Mám hrozně moc nápadů v hlavě teď a nejde dělat všechno naraz, no. Tady jsem se nějak rozcvičovala, protože jsem chtěla malovat. Často, když nevím, co malovat, tak začnu očima a houbama a potom si jako rozhýbu ruku a jde to. Yes, tady je návrh na můj print. Já jsem chtěla udělat takový portál do prostě houbové říše. A z tohohle actually taky vznikl printík, který mám teďka v prodeji. Tady tenhle sketchbook si teďka uvědomuju, že on byl sice takový struggle book, ale prostě vznikly v něm všechny návrhy, které teďka prodávám na tom svém e-shopu. Protože mi trval prostě jakoby zaplnit 2 roky, tak je hrozně, vlastně je to úplně jedno, že ono často prostě vidím na YouTubeku lidi, kteří ty sketchbooky jsou schopní zaplnit za půl roku. Nebo za rok, ale je to prostě 2x tak tlustší sketchbook a zaplňují ho úplně fixama, úplně vystínovaný, všechno mají krásný. A ono mě to nutilo cítit se jako celkem blbě, že nemaluju. Na druhou stranu, když se podívám, co prostě vzniklo z těch mých sketchí tady, tak jsem na to vlastně jako dost pyšná teďka. Ale další lístky. Tady jsem mamce chtěla dělat dárek k Vánocům, jsem chtěla nakreslit kočku, protože ona miluje kočky, takže tohle myslím bylo poprvé, co jsem actually malovala kočku. A jo, já už to vidím, ona má piercing jak já. Já jsem chtěla nakreslit kočku, která vypadá jak já. Nakonec to sešlo, protože nakreslila jsem něco jiného, ale to je mega cute. Bych úplně poňufala.
úplně bych ji potulila. Takže to bylo jako kočka practice. Já se omlouvám za můj Gen Z slovník. Já už to mám zajetý v hlavě a jinak mluvit neumím, takže se s tím musíte smířit. Tohle miluju. It's so cute. To je prostě nějaká slečna. Já z ní musím udělat nějaký printík. Ona je úplně cute, úplně nádherná a miluju to třetí oko, prostě jak tady má zavřený, jak je vystínovaný. Myslím si, že jsem vůbec, ona vypadá hrozně jakoby Lolita-like. Myslím si, že jsem vůbec nechtěla nakreslit Lolitu. Jo, ale tady jsem kreslila outfit a je to totální Lolita. Jo, tady vidím, že chtěla jsem udělat Trippy Vílu, ne Lolita Vílu, ale vznikla z toho jakási Lolita. Asi mi to sedělo k tomu obličeji. Tak prostě ruka dělala tak, jak uznala za vhodné. Mám hodně nutkání posouvat ty skeče dál, že mě jakoby moc neuspokojuje mít tu sketch jen tak, ale já to chci jako dokončit, protože tohle mi nepřijde jako hotová věc. Nějaký charakter sheet by to chtělo, to jsem strašně dlouho nedělala. Mě poslední dobou inspiruje jenom příroda a psychedelické věci a spirituální věci. Dřív jsem hodně hrála hry, takže jsem hodně malovala postavy a charaktery, ale teďka už vůbec nemaluju jako lidi a obličeje a postavy a tak. Nebo jako maluju, ale méně než dřív. Na sochách jde krásně vidět, kde je stín a kde je světlo. Takže jsem se na to chtěla naučit líp stínovat. Jak se to nedodělala, klasicky. A můj bože. Tohle je můj D&D charakter. To je actually Beth. Takže jsem se tady snažila namalovat, jak vypadá. Fucking love that. Snažila jsem se tady expresnout smutný pocity, protože já jsem nikdy úplně nemalovala emoce, takže jsem se tady snažila na ní naučit, jak vypadá smutná emoce. Moc se mi to tady nepovedlo, ale tady už jako, tady je to celkem lepší, ale furt to není úplně to, co bych si přála. Tady jsem si navrhovala, jak budou vypadat moje QR code sticker designs. Protože jsem měla v plánu vytisknout ty QR kódy a prostě rozlepovat je různě po Brně, po městech, tam, kde se lepijou jako samolepky, aby lidi mohli najít můj prostě art účet a tak. Nějak z toho sešlo, protože je to moc složitý a ten QR kód musí být jednoduchý, protože ta samolepka je dost malá. Tady jsem se snažila naučit anatomii ruky a jak fungují, jak tam jsou ty svaly poskládaný a tak. Tady jsou návrhy těch samolepek, co jsem vám ukazovala, že si mám polepený ten sketchbook. Měla jsem s tím trošku jako struggle, protože prostě vždycky to vypadá líp v tom sketchbooku a pak když to chcete udělat jako ten produkt a udělat to víc jako ten line art toho, tak to nevypadá tak dobře. Nevypadá to tak dobře, takže tady s tou Dark Elfkou jsem trošku bojovala a tady prostě vypadá podle mě líp než na té samolepce, ale mně prostě to nešlo mi to udělat, aby vypadala stejně jak tady, no. Tady mám tu satyrku, což paradoxně satyrky neexistujou, satyrové jsou jenom chlapy, ale jako ten design je tak dobrý prostě pro ženy, že já jsem musela nakreslit ženu, prostě satyrku, i když je to úplná blbost. Tohle je můj portrét, nebo aspoň snažila jsem se udělat svůj portrét, jak bych vypadala, kdybych byla elfka. Tady jsem viděla dokument o moři a začalo mě to strašně fascinovat. Takže jsem si tady nakreslila pár jako příšerek, kreatur z mořského světa, který mě fascinovaly nejvíc. A hrozně miluju to. To si pamatuju, že já jsem zrovna jela k mamce vlakem a koukala jsem ven na ty stromy. Jako, já miluju cestovat vlakem a u toho malovat, takže k tomu dám hrozně jako dobrou vzpomínku. Jak tady ty kytky jsou úplně vesmírný. Jako I love it. To vypadá jak vesmír prostě na kytičce. No. Tady se nic moc neděje, tady jsem se snažila nakreslit včelu, ale jakoby úplně jinak má křídla, takže jsem to totálně jakoby pesnula a šla jsem na další stranu. Protože mě už se to nechtělo gumovat a sprovovat, takže jsem si řekla, že na to prostě kašlu a jdu dál. Oh my god. Tady tohle je další návrh na můj samolepkový arch, plný hvězdíček.
Strašně se mi to, s tím jsem hrozně spokojená, strašně se mi to líbí. Já miluji hvězdičky. Udělat hvězdičky s očima a ještě k tomu, že vypadá tak 3D a že není prostě plochá. Miluju to. Tohle je hodně struggle page. Tady jsem si snažila něco dělat a nevěděla jsem co. A hodně mi to nešlo. Snažila jsem se tady namalovat nějakou tašku listovou a nějakou kitku, ale vidím, že mi to moc nešlo, no. Tohle je Rhea Ripley, protože jsem se nějak začala dívat na wrestling. Rhea je celkem krášík, tak jsem si ji namalovala. Tohle je slečna, spíš taková žena, inspirovaná houbákama z Baldur's Gateu a zároveň houbama v Zeldě, tedy takovýma těma lidma, co tam nosí takový houbový oblečky. Já to mám teďka rozpracovaný v tabletu už celkem dlouho, už třeba víc jak půl roku actually. Víc jak půl roku ji tam rozpracovanou a už se hrozně těším, až ji dodělám. A tady máme v lepší, víc detailnější podobě. Další hvězdička na můj samolepkový arch. Tady mám svůj štít. To je design na štít na můj první LARP. Já jsem hodně hrála Baldur's Gate a já miluji Halsina. A on tam furt mluví o tom Oak Fatherovi a prostě já miluji dub, nebo buk, podle mě je to dub, teď se nejsem jistá. Tak jsem tady namalovala takový dubový list, který má být absolutně hlavní postava toho štítu. Kolem takový kapradí, aby to nebylo prázdný a spirálky, že jo, samozřejmě, protože to všemu dává takový magický touch. Víla, co hraje na flétnu, rozplývá se do vody a tohle jsem chtěla. Já jsem totiž byla u rybníku a dívala jsem se na vodu a viděla jsem tam takový oka. Mě to strašně hypnotizovalo. Když se budete dívat na vodu v rybníku nebo v jezeře, tak jak se ta voda hýbe, tak ona dělá tady takový oka prostě. Takový jako kolečka. Je to strašně trippy. Když se do toho jako seknete, tak vás to totálně pohltí. A mně se to tak strašně líbilo, že mě tady tohle hitlo do hlavy. A říká jsem si, že to musím nakreslit. Jak se omlala za svoji mluvu. Já se neumím moc vyjadřovat slovně a proto maluju. A teď, když mám popisovat jako to, co tady je, tak se mi to trošku těžko dělá, protože já to mám namalovaný, protože to neumím moc popsat. Takže se omluvám, jestli se opakuju slova, nebo se zasekávám, nebo takové věci, ale je to tak, no. Musím se to naučit, musím si zvyknout. Logo banner. Tady jsem si navrhovala své logo. Tak to je mega hustý. To je vlastně, furt mě tam zůstal ten potion, ale vevnitř už není meč v kameni. Ale je tam prostě napsaný Art by Beth. Chtěla jsem tady, to je moc pěkný, ale takovej jako klasíček s dubovýma listama. A tohle je ono, to je prostě ono. Tady ta beruška. Jakože tohle je hodně jako WTF stránka. Tohle vypadá hodně jako, že co se tady děje. Ta beruška, z toho vznikl mega pěkný printík. Je to actually print, který je nejvíc oblíbený a nejvíc se prodává, ale ta sketch je prostě... Ta sketch je úplně hilarious prostě. A to je přesně ono, když jakoby máš v hlavě nějaký nápad, úplně tam probleskne a ty to potřebuješ rychle nakreslit, ale nemáš čas kreslit nějaký propracované věci, nechceš to prostě dělat nějak úplně vystínovaně, víš co přesně a tak uděláš tohle, ale prostě v hlavě víš, co jsi měl na mysli. To je taková cesta k tomu nápadu, který jsi tam měl. Snažila jsem se tady dělat nějaký věci, protože jsem zase chtěla se malovat, ale nevěděla jsem co. A myslím, že jsem si tady vzpomněla na Avatara. Ten šnek je úplně... Tomu je hodně. To je portrét mojí kamarádky. Že jsme si jako uvědomili, že nám jdou kreslit portréty z fotek, ale v reálu, že jsme to nikdy nedělali. Ona nakreslila můj portrét a byl úplně nádherný. Úplně se mi podobal a já jsem zjistila, že já z reálu fakt jako malovat nebo kreslit nemůžu. Prostě, že to nejde. Tohle vůbec nevypadá jako ona. Ale má krásný nos. Myslím si, že se trefila její nos. Má úplně nádherný. Ale jinak je to úplně off. Ale to nevadí. Tohle jsem viděla na Pinterestu a chtěla jsem malovat, tak jsem prostě malovala a jsem se to snažila nějak vystínovat.
Ale vím, že tady jsem byla taková jako unavená a taková vyšťavená. Tohle jsem zase měla v hlavě nějaký obraz, tak jsem ho sem rychle namalovala. To je actually inspirovaný Cernunnosem. Jsem hodně začala poslouchat Deloreyny, no, a jezdit prostě na pohanský akce. Udělala jsem z toho nádherný obraz. Sice tam není ten jelen celý, je tam jenom jeho hlava. To vůbec nevypadá jako jelen, teď si dělám na tu hlavu a jakože co to je? Co to je? Ale nebudeme to komentovat, vypadá to jak spíš jako kráva. Ale je to jelen, OK. Hej, moje nejoblíbenější. Ten nápad se mi strašně líbí, prostě borůvky, ale nejsou to borůvky, jsou to oči, které se maskujou jako borůvky. A já hrozně ráda všude maluju oči, protože vědomí toho, že tě někdo vidí a někdo tě vnímá, je strašně jako strašidelný. Jako představ si, že jdeš po lese a vidíš třeba kytku. A ta kytka má prostě pusu a jazyk, prostě masožravka, má prostě držku. Jako je to celkem strašidelný, ale ona tě nevidí, ona neví, kde seš. Nebo představ si, že nějaký strom má prostě uši, on tě jako slyší, ale jak říkám, on neví, kde jsi, on tě jenom slyší, ale když má něco oko a kouká to na tebe, úplně ti to kouká do duše, tak to je jako za mě nejvíc děsivý pocit. Protože ty víš, že ta věc je živá, že tě vnímá a že tě vidí a ví moc prostě dobře, kde jsi a ty nevíš, čeho je ta věc schopná. Je to prostě, miluju to. Miluju tady tu věc jako dávat do těch svých obrázků. Tohle jsou, myslím, ostružiny. Jo, jsou to ostružiny s očima. A tohle jsou borůvky s očima. Tady máme další kytičku. Tady jsem seděla venku v parku a prostě jsem jenom viděla, co vidím. Tady jsem namalovala vílu bojovnici, která má borůvkový palcát, má štít z žaludové hlavičky a je to prostě víla bojovnice. Strašně se mi líbí ten nápad, taky z toho chci udělat nějaký charakter sheet. A tak jsem kreslila větev, pampelišky, nějaký kytičky, kamínky. Jinak můj nápad by byl, že by ty víly jezdily na velkých ropuchách se sedlem, s armorem a tak. Byl by z toho pěkný nějaký print. To je můj nejoblíbenější strom. Tady je kousek taková obrovská bříza. V životě jsem neviděla tak velkou břízu, tak jsem si říkala, že ho tak jako zkusím napodobit, zhmotnit do toho skicáku, teda sketchbooku. A jo, sketchbook je skicák vlastně. Tady jsem byla nasraná. Tohle je návrh na moji bundu. Hodně lidí, když tohle vidí, tak tohle moc nepobírá. Nicméně tady jsem byla nasraná na to, jak fungují trendy, na to, jak trendy zabily všechny subkulturní styly. Protože teď si lidi oblíkají jenom proto, že máš nějaký trend, ale už vůbec neví proč. Vůbec neví, co to oblečení, který si oblíkají, jako znamená. Lidi dřív bojovali za to, aby prostě byli svobodní a mohli se vyjadřovat. A teď, když vlastně můžou, tak jenom kopírujou věci, které dělají ostatní. No, na tohle bych mohla jako natočit celý video, ale tohle je ta hlavní myšlenka za tedy tím, no. Na to, že je to, prostě já tady se snažím vyjádřit to, že seru na všechny a seru na všechno. Že prostě seru na nějaký alternativ, který už ani není alternativ. Tady jsem navrhovala štít, na který měl být kanec v templářském rouchu. Takže jsem si rychle načrtla, jakoby, jak asi zhruba by to mělo vypadat. Tady taky. Že tam bude ten kanec a tam měl být jako řeznický nůž a jako řeznický nářadí, protože to byl dárek pro jednoho řezníka, pro jednoho pána, co je řezník a miluje templáře. Já jsem se snažila jako nakreslit prostě víly v nějakých jako pózách sedící na houbě. Jsem na to celkem pyšná, jak ta kostra toho těla vznikla. Mi se celkem povedlo.
Tady no, tady jsem nevěděla, co mám malovat, takže prostě random věci z Pinterestu. Ten polštář jsem zabila, jako ten je mega dobrý. Tady jsem chtěla navrhnout hlavní postavu přítelovy knížky. A já jsem zjistila, že nějak nejdou kreslit chlapy, protože já chlapy vůbec nemaluju. A snažila jsem se prostě nakreslit chlapskou hlavu a vůbec jako sralo mě to, protože já jsem vůbec nedokázala chytnout ten vibe té postavy, kterou chci namalovat, jako bylo to těžký, no, takže tohle je hodně jako struggle. Tohle je další struggle, až na tady tu hvězdičku, ta je mega cute. Z toho chci dělat samolepku, to je úplně úžasná, se mi strašně líbí. Jako tady uvazat do tu rolničku, to je mega cute. A tohle je jako what the fuck a tohle je taky jakože what the fuck is that. Nějaký cvičení jako pos, Vojta Kotek, protože jsem se dívala na zrádce. Oh my god. Další palcát. Očičkový palcát, který brečí krev. Strašně se těším, až to vybarvím a udělám z toho další jakoby arch, na který bude víc tady těch očičkových věcí. Tohle mají být kostky. Přišlo mi to celkem cool, ale teď bych to tam asi už nedala. Zase, nevíš, co kreslíš, prostě kreslíš nějaký random věci, nějaký oči, nějaký lekníny. Síkorka modřinka. Hodně se jako zajímám o ptáky. Začala jsem studovat, jak oni zpívají, jak jako vypadají a tak, protože jsem chtěla hrozně poznat ptáky podle toho, jak zpívají. Protože mi to přijde jako totální flex. A síkorka modřinka je celkem emo girl, no, protože jak má prostě tu modrou ofinku, tak jsem si říkala, že ju potřebuji nakreslit takhle. Takže jsem nakreslila prostě pastel goth, nebo pastel emo síkorku modřinku. Mám v plánu na to použít své olejové barvy, které jsem dostala k Vánocům. Ještě jsem je ani neotevřela, ale mám to v plánu, takže to se těším. Těším se, až na to ty olejovky použiju. Samozřejmě bude to všechno na Instagramu, takže mě sledujte na Instagramu a uvidíte, co se děje z tady všech těch sketchí. Tady jsem šila roucho, takže jsem tady ten sketchbook využila k tomu, abych si to tady načrtla, ale jako reálně vůbec se mi to nepovedlo. Musela to všít moje mamka. Ale tak co? Tady jsem si velmi lehce malovala nějaký kytičky a lístečky. Asi, aby se to na druhou stranu nepropilo. A tohle je velice čerstvá věc. Jsou prostě dvě kytky, co se jako mergeujou jazykama together. A je to celkem sexuální, je to celkem nechutný, je to celkem trippy. I love it. Taky to mám teďka rozpracovaný v tabletu. Tohle jsem kreslila v práci. Jsem se nudila, úplně random. A tohle jsou prostě portréty lidí v mém okolí. Taky kresleno v práci. Já jsem viděla nějaký hmyzáky nebo nějaký hmyzí věci, už ani nevím kde, ale prostě přišlo mi vlastně jako geniální, že představ si, že máš hmyzího barda, prostě hmyzák, je tomu se nějak říká, prostě hmyzí humanoid nebo něco takového. A prostě představ si, že máš 4 ruky a využiješ je tak, že jsi bard, takže prostě hraješ na flétnu a zároveň hraješ na buben. Jako, není to úplně geniální. Takže jsem nakreslila Bartku, která hraje na buben a na flétnu, jenže jsem prostě se ztratila v procesu a nějak jsem tam nenamalovala ten buben ani ty ruky, ale prostě chápeš to ten idea. A jo, a tady jsou kytičky, to jsou actually ty kytičky, které si tady vepředu lisuju. Tady jsem chtěla namalovat nějaký své kytičky. Tady jsem nakreslila další lístek, to se mi moc nepovedlo. A tohle je poslední strana, na kterou malovat už asi nebudu. Takže tady můžu napsat, že konec. A tím je tady tenhle sketchbook hotov. Je to první sketchbook, který jsem dodělala a trvalo mi to velice dlouho, ale to vůbec nevadí, protože to, jak dlouho vám trvá dodělat sketchbook, vůbec nevypovídá o tom,
jaký jste lidi, umělci a tak. Je to úplně jedno. A taky nemusí být prostě perfektní. Nemusí být prostě každá stránka barevná, víš co, vybarvená a tak. Prostě si čmárej, hlavně, že ti to dělá radost. O to v tom jde. Díky, že jste to dokoukali až sem. Ano, je jiný den, mám mini tričko, nebudeme to komentovat. Dejte mi vědět do komentářů, jestli by vás zajímalo video o tom, co vzniklo z těch sketchí, který v tom sketchbooku jsou. To si myslím, že by mohlo být velice zajímavý. A určitě mě sledujte na Instagramu, abyste viděli, co se děje v mém uměleckém životě. A budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa.